Jiří, začneme úplně od začátku. Jak se udál ten váš návrat na Lapač, že znovu oblekáte zeleno-žlutý dres? No, tak začal jsem ve Zlíně, měl jsem tam přípravu a všechno. A pak jsme hráli nějaké přípraváky a už se to blížilo ke konci, tak se dávala nějak sestava, co určil trenér, a bojoval jsem o místo celou dobu a nevyšlo to. A já vím, že se před sezónou zajímal Vsetín, a tak to tak dopadlo, že jsem zase zpátky tady. No. Nastupoval jsi zde už v loni, takže návrat do známého prostředí. Jsi rád, že jsi zrovna tady? Jo, jako měl jsem jiné nabídky, ale neváhal jsem vůbec, tady ti fanoušci a všechno prostě tady bylo super i minulý rok a je to úplně stejný letos. Do utkání s Porubou jste vletěli v tempu, vedli jste 3-0 po první třetině, s čím jste na Porubu vyrukovali? Nevím, hráli jsme rychlý přístup, napadali jsme je a to jim prostě dělalo problémy a my jsme hráli svoji hru první třetinu a pak to šlo sice s výkonem dolů, ale myslím si, že jakože jsem tady, nevím, 2 dny a myslím, že je na první příprava jako super. Nastupoval jsi ve čtvrté formaci s Tomášem Vávrou a Martinem Podešvou, tak jaká byla spolupráce? Jo, jako minulý rok jsme jako spolu sem tam hrávali, ale jako sedli jsme si úplně parádně, takže si myslím, že to bude jako dobré. Ve druhé třetině Poruba přidala na tempu, vy jste jako kdyby trochu polevili, co bylo jinak? Nevím, jak to, že jsme přestali hrát tak, ale první třetina byla od nás výborná, pak to šlo níž, pak tam byla šarvátka a pak to šlo s naším výkonem nějak dolů, ale jako snažili jsme se furt makat jako stejně, takže jako myslím, že na generálku jako, že to bylo hodně slušný. A vy jste hned od vlastně prvního zápasu tady v této sezóně nastupoval i v přesilovkové formaci, góly jsme však nedali, co chybělo? No, tak jako ještě se sehráváme, na tréninku to pilujeme, takže jako si myslím, že se to sedne a bude to dobrý. Jako. Byla vlastně generálka na ligu, v sobotu nás čeká Prostějov, co ještě vypilovat do té soboty? Tak určitě se ještě jako sehráváme, jakože někteří hráči, ale myslím si, že to bude jakože hodně dobrý, budeme trénovat furt stejně a myslím si, že porazíme Prostějov. Prostějov v loni Vsetín porazil pouze jednou. Myslím, že to taky třeba můžou mít trošku v hlavách, že na Vsetínce jim nedařilo? Jo, tak určitě tam mají taky nějaké posily nebo něco, ale my jim nedáme ani kousek ledu, takže si myslím, že to urvám. Ještě k těm posilám, tady se taky kabina hodně obměnila. Jak to vnímáš ty jako nový příchozí hráč? Jo, jako některé kluky znám, některé jako poznávám, ale myslím si, že i Fináci a i Míč, jakože jsou super kluci a jakože Robík a všichni prostě, jsme si sedli tak všichni a v pohodě, kabina úplně super. Je u tebe nějaká jazyková bariéra, problém? Ne, zatím úplně v klidu, jako s chlukama se domlouváme, úplně v pohodě, ještě sedím vedle Janka Šelepněva, takže v pohodě. Děkuju.